Nešel byste od sboru k nám, pane Kulinský? Já jsem se spíš zadech. Vymyslíte si teda nejakú situáciu, kde by sa mohli oni štyria vyskytnúť? Lyžařský centrum. Dobre, to znamená, že máme nejaký, povedzme, že lyžařský zájazd, nejaký tréner. Asi predpokladám, sú dvaja lyžaři a... No tam je, prosím tě. Študenti. A mali by sa tam mať jednoho zákerného medveďa, podľa mňa. By sa tam hodil do strediska, nie? Dobře, a... Brumík. Lékař. Alebo dobre, tak nech je... Lékař, lyžář, rolbář. Lékař. Asi ředitel toho centra. Dobre, rozdělte si ty úlohy. Asi se to odehrává na Přimdě, nebo někde. Kroměříži. OK, ja vám takto podám mikrofón, ja sa vám spýtam tie... Choďte sa pokojne poobliekať zatiaľ, ja sa len spýtam tu dám, že aké majú... Počkejte, no. Já jsem vlekař nebo lyžař? Asi? Já jsem rolbař, určitě. Jsi rolbař, jo? No, protože mám šilbu. Kdo má šilbu, je rolbař. Tak já bych mohl být lyžař. Ale mě se hrozně žařezává ta kombinéza. Asi si to nechám přešít. Já budu vlekař, budu strašný řízek. Mám být ten medvěd. Jsi medvědem. Tak budu taky řížač. No, to už to tak. Budeme A ja vám dám takto slečný mikrofóny, dobre? A ideálne bude, keď ja prvýkrát zazvoním, vtedy len spustím hru, vtedy ešte nič. Keď druhýkrát zazvoním, tak slečna vás poprosím, keby ste prezradili názov filmu, a vždy, keď takto potom si podávajte tie mikrofóny, vždy, keď zazvoním, tak prezradiť názov toho filmu, dobre, až vlastne